Před nějakou dobou jsme se podívali na Oculus Quest 1 a měli jste o ten headset zájem. Dneska si rozbalíme Oculus Quest 2, která je výkonnější, má lepší displeje a hlavně je mnohem a mnohem levnější. V balení tentokrát najdeme prakticky úplně ty stejné věci, co jsme našli u prvního Questu. Krabice, jednoduchá, krásná, potom co ji odevřeme, na nás vypadne přímo samotný headset. Máme tady tyhle ty nový redesignovaný ovladače, který teďkon z kroužek mají nahoru směrem a nemají ho dolů, což je jedna velká změna, ale furt jsou na tuškový baterie. Potom tady máme samotný bílej headset, který je hodně jednoduchý, je teda teďkon jenom v bílej barvě, není žádná tmavá varianta, Oculus Quest 1 byla vlastně černá. A tady máme takovouhle světlou variatu, variaci a headset jinak vypadá takhle. Jednoduchý, lehkej, o 50% víc rozlišení, bude mít podporu i 120 Hz během následujících několika týdnů, měsíců, už je potvrzená. Samozřejmě můžete furt využívat Oculus Link, což znamená, že tenhle ten headset můžete používat i s počítačem. Pokud vůbec nevíte, o co se jedná, tohle je vlastně celý zařízení, který potřebujete k tomu, abyste mohli hrát VR. Nepotřebujete žádný kabel, nepotřebujete žádný počítač, tohle si nasadíte na hlavu a jste ve světě VR. Je to naprosto geniální. Dále v balení je tahle ta věc, která je na prodloužení, pokud používáte brýle do VRka, což většinou není potřeba, ale máte tady tu možnost. A pokud se podíváme na poslední věc, tak je tady dlouhej USB-C na USB-C kabel, zásuvka do zásuvky. Co? Ještě k tomuhle doporučuji koupit si nějakou pořádnou prodlužku USB kabelu, abyste měli alespoň 5-metrový USB kabel z počítače, abyste mohli využívat funkci Oculus Link, což je právě to, že můžete hrát jakoukoliv VR hru, ať už na Steamu nebo na Oculus Rift Store, na právě Oculus Questu, protože pokud ho připojíte k počítači, můžete to využít jako klasický VR headset s jediným kabelem, bez žádných kamer ve vašem pokoji, což je docela revoluční. Opět, zase revoluční slovo. A takhle nějak budu vypadat pak v tom headsetu. Teďkon teda není za play, je to docela příjemný na hlavě, moc se to nekymácí, no, jde to. Ještě jsem si to teda na té hlavě musel pořádně utáhnout, aby mi to nebylo úplně malý nebo velký, ale takhle vlastně funguje ten VR headset. Funguje na tom smyslu, že má na sobě několik kamer, což jsou přesně 4 kamery, které snímají veškerý prostředí okolo vás. V budoucnu už to u nějakých her funguje, nebo spíš u jednoho prototypu, je budoucnost ta, že nebudete vůbec potřebovat tyhle ty ovladače a můžete využívat hry pomocí vašich rukou, protože tyhle ty dvě kamery budou snímat vaše ruce a prsty a ty hry to budou možná v budoucnu podporovat. Zatím jsem viděl nějaký prototypy a musím říct, že to funguje docela dobře. Můžete tohle používat samozřejmě i venku, takže pokud s tím vlezete do parku, můžete mít obrovský prostředí VR-kový, takže můžete běhat, chodit, cokoliv budete moct dělat. Jenom důležitá informace, světlo paprsek přímo ze slunce se nesmí dostat na čočku, jinak se ta čočka může jednoduše zničit. Tady na ty kamery to nevadí, na čočky si fakt dávejte pozor. A jinak to je pro balení všechno, ale krabice musím říct, že je fakt hezká. Samozřejmě jsou zde i zajímavé kontroverze, jako je ta, že musíte mít, a pozor, musíte mít facebookový účet, abyste se do tohle zařízení mohli připojit. Nesmíte lhát s tím, jak se doopravdy jmenujete. Nesmíte lhát o vašem roku narození, protože všechny tyhle ty informace, které poskytujete Facebooku a nejsou pravdivý, může znamenat to, že tady na to zařízení dostanete ban a prakticky si nemůžete nic zahrát, protože musíte být lognutý do Facebooku. Což je taková jedna docela pro někoho nevýhoda. Mně osobně to nevadí, ale pro někoho to může být nevýhoda. Na levé straně toho headsetu máme právě USB-C kabel, přes který se to nabíjí, anebo si připojíte Oculus Link. Dále máme sluchátkový port na nějaký vaše custom sluchátka. Z druhé strany máme tlačítko na zapínání, vypínání a ze spodu máme tlačítko na zesilování a stumování hudby. Na headsetu jsou samozřejmě dostupné takový ty největší VR-kový hry, jako je například Beat Saber, což je výborná česká hra. Dále tam máme Population One, což je VR-kový Battle Royale, který je hodně chválený. A teďkon pár dní naspátek byla oznamená i verze Resident Evil 4, která právě vyjde na Oculus Quest, na kterou se společně 100% podíváme, protože ta hra vypadá perfektně. Co cením, v balení tuškové baterie jsou, protože v ovladači už jsou nastavený, takže nemusíte dokupovat žádný tuškový baterie a je tam tahle ta umělá věc, kterou musíte vytáhnout, aby se ovladač aktivoval. Jinak ta baterka se po cestě prostě nevybíjí, když si pro to zařízení jdete. Co je ale obrovská výhoda tohoto headsetu, je cena. Protože tenhle ten headset má docela velký rozlišení, má až 120 Hz, defaultně teda 90 a nějaký hry furt běží na 75, protože vývojáři neupdately, ale podpora je až pro 120 Hz. Výhoda je v tom, že tenhle ten headset stojí necelých 11 000, když vezmete tu základní variantu. Což je opravdu na takovejhle headset, který můžete připojit k počítači a hrát plnohodnotný VR hry, anebo ho můžete mít na cestách.
můžete ho používat bez jediného kabelu, můžete snímat vaše ruce, můžete s ním dělat fakt jako spoustu věcí. Tak ta cena je naprosto perfektní. Když si vezmete, kolik stál třeba HTC Vive, ke kterému si musíte do pokoje navrtat ještě dvě kamery. Ten stál v té době 30 tisíc. Tohle je za 10 tisíc a nepotřebujete absolutně nic, nemusíte mít ani počítač, abyste si mohli zahrát VR chat, Beat Saber, Resident Evil 4. Cokoliv. Všechny takové ty větší hry jsou na Oculus Quest a samozřejmě ty náročnější, jako je třeba Half-Life Felix, tak ty už musíte využít přes Oculus Link. Oculus teďkon si potvrdil, že Oculus Link se bude, nebo bude možnost ho připojit bezdrátově, takže nebudete muset mít ani jeden kabel vyvedený z počítače těchto brailí a nebudete potřebovat ani jeden kabel, takže můžete hrát plnohodnotný VR hry, jako je Half-Life Felix, bez jediného kabelu. O nic nebudete zakopávat a bude se vám hrát naprosto perfektně. Vlastně co vy uděláte s tím, když přijdete domů? Nic? Rozbalíte to z krabice, zapnete to a můžete hrát? To je prakticky jako všechno. Tohle, co je vepředu toho zařízení, je prakticky nějaký hodně výkonný telefon. Proto to takhle funguje. A funguje to dost dobře. Je to podle mě jako nejlepší volba VR headsetu, kterou teď můžete koupit v poměru cena-výkon. Protože cena je perfektní a výkon je na tom prakticky jakýkoliv chcete, protože můžete hrát i PC hry VR-kový. V příštím videu, který bude navazovat tady na to video, tohleto rozbalení, se podíváme na první představení, nebo ukážu vám, jak vypadá to rozhraní Oculus Questu, kdybyste chtěli vědět, protože nevím, jestli hodně lidí tohle v Čechách točilo, ale myslím si, že rozhraní Oculus Questu jsem neukázal, takže v příštím videu se na něj podíváme, ukážu vám, jak vypadá store, co tam všechno můžete nastavit, jak si nahrávat vlastní záznamy z her, protože můžete nahrávat hry přímo do toho zařízení, nepotřebujete žádnou capture card nebo připojení do počítače. V tomhle je zabudovaný nahrávání gameplay v docela v pohodě kvalitě. Takže v příštím videu vám ukážu, jak vypadá prostředí tohle headsetu a koukneme se na všechny detaily, které jsou tam možný, jak to vlastně funguje a jak se to zařízení chová. Poprvé vám to teda neukážu, asi to do té doby nastavím, ale projdu s váma úplně všechno, co v tom headsetu je. A možná vám ukážu nějaký vychytávky, jako je hacknutí toho questu, abyste mohli využívat módy na Beat Saber a tak dál. Jde toho dělat opravdu hodně. Těšte se na další video. Myslím si, že se vám bude líbit. Tohle je za mě všechno. Pokud se vám tohle video líbí, hoďte tam like, hoďte tam odběr, sdílejte tohle video. Čekejte nějaký gameplay z tohle headsetu na mém druhém kanále RTHVLDN Extra, který najdete dole v popisu videa. Pokud jste tam ještě nedali sub, tak ho tam běžte teďkon zhodit, ať vám neunikne žádný další video. A jestli hrajete Fortnite, tak supporte creator RTHVLDN. Dík bro. My se uvidíme příště a zatím čego.